fauly, no, emoce nějaký a hodně oslabení. Dostali jsme góly a prostě to pro nás nevypadalo špatně. Teda vypadalo to špatně, ale z našich chyb, no, z nějakých emocí. Ale jsem zase na druhou stranu jsem pyšnej na celý tým, že jsme se dokázali do toho zápasu vrátit a aspoň ten bod dneska máme. No. Co vám pomohlo k tomu vrácení do zápasu, myslím? Tam byly to fanoušci, že byla to euforie, jak jste začínali mazat tu manku. To, že si myslím, že tenhle tým je prostě obrovský silný a dokážeme stát prostě při sobě a věřili jsme až do konce, že prostě, že ten zápas, že se furt s tím dá něco dělat, protože i když jsme prohrávali prostě, tak jsme tam měli šance, měli jsme je v pásmu a myslím si, že jsme prostě byli silnější a prostě jsme ukázali nějaký charakter tohohle týmu, jak to je, prostě když se kousneme všichni jeden za druhý. Ano. Rozhodla jsem ho? Ne. Za tím rozhodnutím, věděl jsi, tam byla tam chyba, nebo? No, těžký, no. Já sami víte, že se k tomu nemůžeme nějak moc vyjadřovat, takže těžký něco říkat teď. Je těžké zkousávat takovouhle prohru, protože byli jste blízko vítězství. Samozřejmě to je těžký, ale musíme se poučit ze špatných věcí, vzít si ty dobré věci, že jsme se dokázali do toho zápasu vrátit. Už je to za náma, musíme prostě se z toho ponaučit a zítra se nějakým způsobem potrénovat, odpočinout a v pátek na to jdem zase. Nebo tam mi přišlo, že vás trošku rozhodil ta video, co jste si vzali na ten gol na 1-2, jako kdyby vás to trošku právě vyhodilo z rytmu, ty si ty emoce vzpomínal i? Tak byla to taková těžká situace, myslím si, že Ori říkal, že dneska nějak nefungovalo video nebo co, takže to měli i trenéři těžký, jestli se na to nemohli podívat. Prostě jsme to zkusili, nevyšlo to, ale prostě to tak je, jako nemůžeme se na nikoho zlobit. A zase ten gol vypramenil po nějakých našich chybách, kterými jsme udělali, mohli jsme si za to sami. Takže jako to, nedá se to na nikoho schazovat a myslím si ale, že pak sami jsme se z toho i dostali. Pro tebe zápas 2+2. Jo, tak dostáváme já hodně prostoru a od toho nás tam ten trenér posílá, aby jsme ty body dělali, aby jsme ty góly dávali a jsem samozřejmě rád, že nějaký body jsou, ale dneska jsem chtěl spíš víc ty dva body, které byly hezčí.